Dámy a pánové, dalším hudebním hostem je půvabná dáma, která překročila hranice, zpívá nejenom u nás, ale také v zahraničí. Velmi úspěšná je ve Švýcarsku. Tam oslnila skvělého zpěváka a také DJe. DJ Bobo je z této dámy úplně uchvácen. A navíc si můžete vidět nejenom v zahraničí, ale také u nás. Dámy a pánové, přichází Kate Martell. Děkujeme, dámy a pánové. Kate Martell! Krásný večer, děkuji moc.